Ježíšková, chcete Romo, jsou oni. Tak je to Ana Kocenka, Romová, jsou třetí, jedna skupina. Místo druhé, a číslo 175, Jiška Černáková, a prosím vás, Kratuš nám zví fanfára pro vítěze. Na prvním místě se umístil pár číslo 152, Teresa Lexmanová, Daniel Fabian Pačer, Kratuš pro Králové. Děkujeme, Maria Teresa. Thank you.